Hezký den, Kuliši. Po hodně dlouhé době vás vítám u Warzone. Jsou to asi 2 měsíce pomalu, když jsme to naposledy hrávali s Lukášem. A tohle jsou moje první solíčka po přibližně těch 2 měsících. Možná vlastně ještě delší doba. Možná, že 3-4 měsíce to budou vlastně. Tak nějak. Prostě je to hodně dlouhá doba. Nás ta hra začala dost štvát. Mimochodem, já jsem vzal ty koukol s trezorama. Mám zničit trezory. Kde jsou trezory? Jakože... cože? Ano, tohle to jsou přesně důvody, proč nás ta hra začala trošku štvát. Protože to množství chyb a nedodělků a blbostí, které se tam děly, tak bylo tak enormní, že jsme si řekli, že na to prostě nemáme náladu. A očividně, přestože ta 4. sezóna, která relativně nedávno začala, tak je docela dobrá. A nová mapa, kterou právě teďko nevidíte, je docela dobrá, docela nás baví. Trošku připomíná Verdansk, všemi milovaný, ale který ve skutečnosti nebyl zas tak dobrý, tak teď mě všichni zhejtíte, kteří jste hráli původní Warzone. Podle mě nebyl opravdu zas tak dobrý. No, takže trošku připomíná Verdansk, je v režimu Resurgence, kdy se teda po nějaký době vždycky jako znovu objevujete, což je super, to je režim, který nás baví nejvíc. Tak jsme si řekli, že si trošku po delší době zastřílíme a určitě se do toho někdy s Lukášem i oba dva ponoříme. No, to, proč tady teďko nejsou ty trezory, které já bych měl vzít, skutečně nechápu a pravděpodobně je to jedna z těch věcí, která je prostě chyba, ale OK. A proč jsem tady sám? No, protože jsem si řekl, že by byla sranda po těch 2, 3, 4 měsících, co jsme to naposledy hráli, skočit do solíček a vyzkoušet, jak na tom jsem. Já vím, že jsem na tom špatně. No ale společně si to tady můžeme takhle užít, přece jenom když je tady Lukáš, tak to komentování má úplně jinou atmosféru, a tím nemyslím špatnou, prostě jenom úplně jinou atmosféru, bavíme se hodně mezi sebou. Takhle já se můžu věnovat dost tomu, co tady říkám, co se případně děje na té obrazovce. To si myslím v tenhle moment, jo, pak když tam potom na mě někdo vyhupne, tak já budu určitě hodně překvapený, ale v tenhle moment si můžu říkat, že tomu věnuju pozornost. Mám svůj loadout, to jsem si udělal podle webovek, jo, to není něco, že já bych důkladně zkoušel, co a jak mi vyhovuje, prostě jsem si udělal nějaký loadout, který si říkám, že jakž takž by mi vyhovovat mohl. Tolik zeleně tady podle mě nebylo. A ještě abych připomněl, tak hrajeme v režimu mini Battle Royale, tedy v tom, že nezačínáme okamžitě na velké mapě, ale začínáme v téhle menší oblasti. To znamená, že takový to, co se stává často uprostřed třeba té hry, kdy vlastně nevíte, co máte dělat, nevíte, jestli máte jít sem, nevíte, jestli máte jít tam nebo co, a můžete se trošku nudit, tak to by tady nemělo tolik nastávat, přestože v ten moment vlastně možná tak trošku se to děje, protože tady jsme nikoho nenašli. Ty moje úkoly, který jsem vzal, nebo ten můj úkol, který jsem vzal, očividně nefunguje, bezvat, leskám, a v podstatě nevíme, co máme dělat, protože v zóně jsme, že jo, nikoho jsme neviděli a je to takový hloupoučky. Nicméně, zóna jde, takže co my můžeme jako zkusit tady aspoň trošku omrknout tu oblast. Tý zeleně je tady podle mě fakt víc, anebo možná jsem to nehrál už tak moc dlouho, což je samozřejmě taky varianta. Možná jsem to už nehrál tak moc dlouho, že tady jsem spadnul z těch schodů. Dobrá, že prostě už jsem zapomněl, že to tady bylo. Co to sakra? OK, já jsem, to je poprvé po těch... Já si myslím vlastně, že to můžou být 4 měsíce. Po těch třeba 4 měsících, co lezu do téhle mapy. A OK, jsem z toho takovej v rozpacích trošku, jako jo. Ta nová mapa, vlastně jsme se tam s Lukášem, my jsme hráli třeba do 10 her, jsme se tam nesetkali v podstatě s žádnou jako výraznou chybou. Krom toho, že, jo, já nechci, já mám vlastně své perky. Krom toho, že voda je tam fakt debilní a není tam vidět vůbec nic, tak krom tohohle z toho, ale OK, to neberu jako nějaký bug, tak krom toho jsme se tam nesetkali s žádnou nějakou jako velkou chybou. Úkoly nám fungovaly, všechno nám fungovalo, ale tady už jsme společně narazili jako na několik míst nebo částí, které jako úplně asi nefungují tak, jak bychom si představovali. Ale dobrý, fajn, tak jo. Je to docela daleko, já tady samozřejmě můžu vzít trezor, což by bylo hrozně atraktivní, ale víme, že to nefunguje, takže to nemá cenu. Mám chiméru, přestože je to jako asaultka, taky mám danou na jako
close range, protože se mi z ní fakt dobře střílí a SMGčko z mety mi úplně jako nevyhovuje, nějaká lachmanka, takže jsem si tam dal tohle sto. Enemy UAV, OK. Ale s tou chimerou se mi hraje docela dobře. Byť asi už se mi s ní nehraje tak dobře, jak se mi s ní hrávalo. Protože předpokládám, že jí trošku změnili ty statistiky. Ona byla fakt hodně dobrá, nebo mně přišla hodně dobrá. Tamhle někdo padá, no tak paráda. Očividně je tady teda gulag, já jsem ani... Je to asi jako dává to smysl. Jsem nevěděl úplně, jak to tady funguje v tom mini Battle Royale. Ten si to nepamatoval, ale asi to dává smysl. Hele, tamhle někde, tamhle je. Tak mu to tam prdnem. Ať něco děláme, aspoň ne. Ať se tady něco děje, ne? Ať je nějaká akce tady. Možná se zabiju sám, to bude akce, panečku. Nevím, kam hupnul. Teď jsem ho zranil. Já jsem ho podle mě zranil. Takže tam někde je? Zkusíme. Aha, nazdar, kámo. Ty vole, jsme se nějak sobě nevšimli, co? To bylo hodně vtipný, teda upřímně. Ok, ok. Hele, tady je obchod, tak já si koupím UAVčko, protože to se hodí. Loadout mám, ten je v pohodě. To byl nejsmutnější kill, který jsem dal za hodně, hodně dlouhou dobu teda. A pro něj to muselo být taky jako hodně smutný. To bylo smutný pro všechny. Podle mě i ta mapa se styděla v ten moment docela. A to jste viděli, kolik chyb obsahuje. Ty vole, jakože nevím, no. Já si tady jenom takhle natáhnu, já se tadyhle, tak UAVčko, rychle si ho dám. Někdo okolo tady není, nebo je skrytej, to je samozřejmě, někdo tady je, já. Kde je? Huf, není. Dobrý. OK. Nice. Ten se nezobrazoval teda na tom. Na radarku. Tohle nepotřebuju, protože nemám SMGčko. Tak, dobrý. OK. Hele, tohle je lepší. To chcem určitě. A jdem. Já jsem si říkal, jestli si ještě náhodou nemám koupit jedno UAVčko, ale už to nechci zbytečně riskovat. Jsme relativně kousek od té zóny, takže v tomhle ohledu je to dobrý. Rychlostí omrknu. Ne, že bych něco viděl, ale omrknu. Tamhle někdo padal, OK. Nebo mi to přišlo. Jo, nebo možná to byl ten dron. Teď nevím. Za náma snad nikdo jako nejde. Jo, dobrý. Fajn. Hele, super. Self revive kit, ten se hodí. Peníze, mám peněz jako hodně prostě. Ať nejsem zbytečně sprostej samozřejmě. Mám peněz jako hodně, to se říká. Staré indiánské přísloví. A rozhlídnu se tady, lehnu si, kouknu v obchod. V obchod už tady, že i tadyhle. Úplně uprostřed, jasný. Nechce se mi k němu úplně jít, přestože třeba taky UAVčko by se mi hodilo. Uj, tamhle někdo je, já jsem ho viděl, tak zkusíme tady na něj vlítnout. Já mám mortár, to je super. Mrtvej, krása. Team wipe, jasný, protože... někdo po mě střílí. Nebo respektive na mě míří, na to mám perk, proto jsem si to všimnul, jo? Jenom abych to upřesnil. Tak, máme 3 killy, já bych tady... S prominutím zaťukal, tak, na dřevo, paráda. Někdo si zapnul jejvíčko, to je jasný. 50 killstreaků použít, jo. Tamhle. Někdo je. Já jsem na kraji zóny, relativně, ona už bude maličká. Nevím, jestli tady někdo se zónou půjde, ale nikoho nevidím. Tamhle někdo mi přišlo, že proběh, ale možná se mi to jenom zdálo.
Hele, já tady jsem kretén, samozřejmě, ano, vyhodil jsem prostě termit jen tak. To jsem chtěl ve skutečnosti udělat tohle. A tady vypadá, že skutečně jako nikdo nejde. Byť tadyhle tu skálu nevidím, no. Tam nemám dobrý zorný pole. Jinak já samozřejmě budu hrozně moc hrát, pokud dáte like, pakliže se vám tohle video bude líbit, ať už se vám líbí, má schopnost tady mlátit do vzduchu, nebo se vám nelíbí, má schopnost mlátit do vzduchu, ale budu rád, když na to video dáte like a já uvidím, že o Warzone nějakou formou aspoň jednou za čas stojíte. Mně je úplně jasný, že to není 100% nějakou věc, kterou by mé publikum jako preferovalo, ale myslím si, že jednou za čas bychom se na něj mohli podívat, ať už to bude sami nebo s Lukášem, já ho vidím. Tak, gulag je zamčený, OK, a my nejsme. Tyva, teď zrovna přebím, teď by se mi to zrovna hodilo. A on bude muset jít, takže my máme jako lepší pozici než on. Vyhnul se nám, dobrá. Dobrá, dobrá, dobrá. Tak jo, tak já si půjdem. Tu vogo, to zaujímá skoro celý prostor. Docela rozlehlý tady. Už je nás jenom 12, jo? Někdo tady je. Oh. Wow. Těsný, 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 hodně těsný. A měl lepší vestu. To z něj nespadne? Já bych ji taky chtěl. Sama se nemusel jako pokládat, ale to je jedno. Jo, někdo tady ještě je, OK. Tamhle. Mrtvej. OK, poslední kruh. 5 kilů, 7 posledních lidí. Nečekaně, překvapivě, ucházející hra. Já jsem, aha, ono to jde celou dobu, ty vole, a od, jo. Mrtvej a další poměre a to je blbý. Wow, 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 wow. Držte mi palce. Držíte, že jo? Já sobě taky. Kolikátý teda jsme nakonec skončili? Kolikátý jsme nakonec skončili? Čtvrtý, to je dobrý docela. Kolik těch kilů jsme měli? 6 jsme nakonec měli kilů. Já jsem se úplně opotil jsem se. Dneska není teda takový vedro, ale docela jsem se opotil. Ukáž, 6 kilů, to je dobrý, to je dobrý. Tak jo. Kuliši, mockrát vám děkuju, že jste se na tohle koukali, doufám, že se vám video líbilo a prozatím se mějte krásně, budu moc rád, když dáte palec nahoru, doufám, že jste si to užili a někdy zase příště se uslyšíme a uvidíme. Díky a ahoj.